jednou vás tedy s Luďkem Zelenkou vítáme na stadionu v Teplicích, kde se spolu střetnou v prestižním zápase Teplice a Slavia. V minulém ligovém ročníku oba zápasy skončily nerozhodně. Zajímavá kombinace. Jaroslav Černý. Hora to stihne. Těžká přehrávka. A pozor, tak to je velký kolaps. A znovu komunikace mezi Vitečkou a Grigarem. Slavia vede 1-0, tak tohle už jsme neviděli na českých trávnících hodně dlouho. No a vidíte, Vlastimil Vidlička. My jsme se po sobě trošku podívali, že co se to tady stalo, ale to byl opravdu obrovský zkrat a těžko tomu věřit. Grigar podle mě hrozně rychle vyběhl na ten balón a tuhle tu chvíli už vůbec nechtěl zareagovat. Myslím, že ani nebyl čas na to prohodit k sobě nějaké to slovo, jestli mám, nemám. Třeba, že tam nějaké nám mohlo zaznít, ale jestliže to je ve fázi, kdy hráč už má napřeženou nohu, tak už se to opravdu strašně těžko bere zpátky ta noha a může k tomuhle dojít, ale je to opravdu kick, který se lze vidí málo. No ještě jednou se podívejme, to se neukouká. To se k míči nikomu nechtělo. Siakola. Do autu. Teď se rychle rozehráli. Rosa. Dali voda. Dostal se ke střele. Zoubele. Zoubele. Zpětná přihrávka na Kalivodu. Krásná. David Kalivoda. 37. minuta, Teplice vyrovnávají na 1-1. Tak až neuvěřitelná akce, už tahle přihrávka byla exkluzná. Trošku jsme se divili, tam ta zpětná přihrávka od Levakoviče jde a krásně našel Kalivodu, který ještě lépe trefil, takže nezbývá než smetnout před takovouhle akci. Tento pohled je nádherný. David Kalivoda to ani nemohl trefit lépe. Kdo přihrával zpětně, byl Zoubele. David Kalivoda nastoupil v této sezóně dnes po druhé základní sestavě a střílí gól. Jehož výkon, ale myslím, můžeme hodnotit pozitivně. Voda, dobře přinesl hru na Verbíře, Mareš vystřelil a v podstatě první vážnější zákrok finského brankáře Jákoli. Víceméně Mareš trefil, ale velmi dobrá individuální akce. Verbíř to udělal také výborně. Petr Trap pohybem nestačil Kubu Marešovi. Voda znovu volí rozehrávku na Pavla Verbíře. Mareš už centr, krásná! Neplatí, gól neplatí a jeden Malkotovič byl v offsideu. No, byl to kousíček, ale přeci jen zdálo se mi, i když ten záběr nebyl úplně průkazný na 100%, že by se dalo souhlasit s tím, že Aydin Mahmutovič stál v offsideu. Styl, který stávě produkuje dlouhý nákupy v určitých fázích na nabíjajícího jednoho útočníka, by ani to pro standu moc nebylo, aby tam lítal on a dneska myslím, že... Pozor, Karol Kysel! A byl to právě Stanislav Vlček. A ještě nebezpečí pokračuje před Teplicemi. To je neskutečný závar. Ještě jednou střílel Stanislav Vlček. Brankáře Grigara teď zastoupila dvojice obránců Teplic.
Benda. Výborný centr, Karol Kysel znovu dokázal, že v koncovce je nebezpečný. Jaroslav Černý, nedorozumění Matuly s Grigarem. A byl to Jan Hošek. Do nějakého trestu, třeba dodatečného žlutou kartou. Karol Kysel, krásná přihrávka, Janda. Udělal kličku a branku netrefil. Krásná předávka od Kysela na Jandu, který si to v rychlosti poměrně dobře přebral, ale zdálo se mi, že v rozhodujícím chvíli podkouzl. Je to tak. Ale i z toho důvodu tu branku minul. Zajímavý centr. A je to penalta. Je to penalta, protože Ondřej Čelůstka zahrál souboj s Aydinem Mahmutovičem rukou. Tak se podívejme. Mahmutovič lehce Čelůstku postrčil, ale proč hráči v pokutovém území máchají nad hlavou rukama? Zase tam dostanou opravdu to nějaké postrčení, ale rozhodčí patářstva je hrozně blízko a ta ruka byla jasná, byla milý nad hlavou, což to prostě se v 16. nebylo. Pavel Verbíř si vzal míč jako nejzkušenější fotbalista ve žlutém dresu. Pavel Verbíř, 2-1. Teplice otáčejí utkání se Sláví. Ciakola se vrhl na druhou stranu. Opačné tyči. Pavel Verbíř zřejmě ho moc viděl ještě před kopem a myslím, že to je první gol Pavla Verbíře v této sezóně. Celkově 75. Tebe, Luďku, snad může těšit ten fakt, že Pavel Verbíř tě zcela jistě nedožene v bilanci na střílený branek. Opřede na mě ve startech, to mě trošku mrzí. A slyšíte sami, ohlas na tribunách je bouřlivý. Pavel Verbíř. A poslechněte si sami, s jakou odezvou. Takhle Pavel Verbíř proměnil penaltu, díky které Teplice vedou nad Sláví zhruba 12 minut před koncem 2-1. Váček. Ale slávisté by potřebovali dostat míč před branku. Ale tam není nikdo. Pouze golman Grigar. A v tuto chvíli zápas končí. Teplice porážejí Slávy 2-1. To znamená, že v tabulce se na ní bodově dotáhli. Jak Teplice, tak Slávia mají na kontě 8 bodů. 7,5 tisíce fanoušků tedy sledovalo příborové utkání.